mám tady u mikrofonu dlouholetého reprezentanta českého kickboxingu, trenéra, závodníka, promotéra v jedné osobě, hlavního trenéra BFC Liberec, Martina Berku. Martine, ahoj. Ahoj. Takže Martin, v rámci přípravy na Night of Warriors, který se bude konat v liberecké Home Credit Aréně 24.3., vzal svoje svěřence a přijel tady na tenhle ten špičkový turnaj asociace VAKO Slovak Open. Říkám to dobře, Martine? Ano, přijel jsem s nima, aby se rozzápasili samozřejmě před zápasem, protože to nejlepší je šáhnout si zápasový na ring, prostě zápas a myslím si, že to je ta největší přednost pro ně, která bude, že budou rozzápasený. Samozřejmě měl jsem teda tady mít i Davida, ale bohužel k nějakým rodinným problémům jsem nemohl dojet, tak to budeme honit potom nějakýma sparingama, už jsme dohodnutí, že pojedeme do Srbska a do Berlína, do Elite Gymu. Já teda jako vím, o čem mluvíš, protože u nás ta sportovní základna těch bojových sportů není nijak valná, když to řeknu, a ty kluci vlastně u nás furt zápasí, dá se říct, mezi sebou a je potřeba vyjet do zahraničí, aby se potkali se soupeři, s kterými se jinak běžně nepotkávají třeba na sparingu a neznají se. Je to pro ně úplně cizí prostě soupeř a je to o něčem jiným, než když jde s někým, s kým byl třeba pětkrát. Je to tak? Ano, samozřejmě i ta tělocvična, když se změní, tak je na ně mnohem větší tlak. Nejsou to kamarádi, jako tady se všichni znají na té české scéně, takže tam je samozřejmě i trošičku rivalita a k tomu zápasu je to co nejblíž a přesně to potřebuju. Já jsem včera koukal, viděl jsem zápas Tondy Nigrina, svého soupeře přejel s rozdílem 2 tříd, knockoutoval, pokud si to dobře pamatuju, ve druhém kole. Martin Pala včera nenastoupil? Martin Pala postoupil do semifinále, byl nasazený. Takže teďko čeká Tondu semifinále a pokud by vyhrál semifinále a uspěl by i u Luboš Vanka, tak je tam české finále. Luboš Vanka, Antonín Nigrín. Ano, je to tak. Budou to celkem zkušený borci proti sobě. No, Tonda taky říkal, že si nic nedarujou, v případě, že se tak stane, že prostě přesto, že se znají, tak do toho zápasu dají všechno. To určitě tam bude rivalita, to je jasný. Ono, koliká ty domácí souboje jsou vyhrocenější než s těma zahraničníma soupeřema? Taky bych řekl, určitě to bude vyhrocený. No, každopádně, ty si prostě v rámci přípravy na Night of Warriors si prostě přivezl svoje 2 svěřence sem a David Vinč teda nemohl, já jsem viděl, že v registracích byl a nakonec jsem ho tady teda neviděl, ty říkáš, že měl nějaký rodinný problémy. S vystoupením Antonína Nigrina, seš teda spokojen? Ne úplně, ale tak já si myslím, že nejsme tady o to, aby jsme se plácali po zádech, jak to bylo skvělý, jak to bylo nádherný, ale mám nějaký výtky a proto jsme tady, ale. Tak já jsem nečekal, že mi odpovíš něco jiného, protože vím, že ty jsi většině nespokojený. Nicméně, každopádně, my budeme sledovat oba dva kluky, který tohleto prostě musí zvládnout na jedničku, aby byli připravený na prestižní gala večer Night of Warriors s pořadovým číslem 13. Já si myslím, že tam budu taky, ty tam budeš určitě, takže během dneška se ještě mockrát uvidíme, ale uvidíme se každopádně v Home Credit Aréně v Liberecké 24.3. Night of Warriors s pořadovým číslem 13. Hlavní pořadatel Martin Berka, BFC Liberec. Sportu zdár, kickboxu zvlášť. Děkuju, samozřejmě nejsem tam sám, ale je tam celý tým, včetně Young Game Promotion. Já vím, že tam je Young Game včera s Andy Smrčkou, ředitelka Young Gameu Monika Soukalová, je tam spoustu práce prostě kolem těchto turnajů, to já vím, ale to si asi řekneme někde jinde. Každopádně, teď už tě nebudu dlouho zdržovat, běž si připravit svoje svěřence, ať ta příprava na Night of Warriors proběhne co nejlíp, Martine. Děkuju, uvidíme se v Ukrajině.